můj první den v práci jako plavčí. Wow, bude sranda. Žádná sranda. Nemůžeš tu být bez dospělého. To je v pohodě. Můj táta je tamhle. Je nutné používat ochranu proti slunci. Opalovací krém a pokrývka hlavy chrání naši kůži před sluncem a zabraňuje spálení. O, lepší. Dobře, jdeme. Žádné skákání do mělké vody. Nuda. Stop! Jsi dost vysoký? OK, můžeš jít. To není povoleno. Dobře. Tak jako skákání do bazénu, ježdění po hlavě dolů může být nebezpečné. Může dojít ke zranění hlavy či krku. Ten plavčík je otravnej. Radši si dám něco k jídlu. Jídlo a pití jsou v bazénu zakázány. Protože když spadnou do bazénu, znečistí a nemůžeme tam pak plavat. Teď mu ukážu. A pomoc! Žralok v bazénu! Cože? Není tu nic o žralocích. Žralok, žralok! Nevím, co mám dělat. Aha! Co se stalo se žralokem? To jsem byl já. Nelíbily se mi tvoje pravidla. Promiň. Pravidla nejsou proto, aby nám kazily zábavu. Jen nás udržují v bezpečí. Dobře, dejte odběr.